Vítejte u dalšího vzpomínání na klasiky našeho i vašeho mládí. Čau Matěji. Čau všem, dneska jsme takový skoro až aktuální a zároveň výroční. Dneska jsme to hodně dobře sladili, si myslím. No a taky jsme zároveň možná trochu průhledný, protože já jsem viděl na internetu už spoustu takových vzpomínek, pomníčků. Je to 30 let, takže samozřejmě to tím etérem projede, tak možná budeme neoriginální u spousty lidí, ale ty můžeš říct, že jsi za tenhle film orodoval už několik let. Přesně tak. Máme tady Vránu, film, který já mám hodně rád. Pokud vím, tak ty ho máš rád taky hodně. Probereme se samozřejmě jí a ta historie vzniku toho filmu je velmi bolestivá, ale na trošku jiných místech než obvykle. Trošičku nakousnem i ty pokračování, kterých je nečekaně hodně a nenakousnem novou verzi, protože tohle točíme před ní. A asi spíš jako chceme, aby vám tenhle speciál ukázal, že Vrána může být i dobrý film, protože z nové verze nechceme si hrát na nějaký Nostradamy, ale neočekáváme od ní úplně kvalitní filmovou podívanou. Rádi budeme překvapeni, když se budeme mýlit. Tak, ještě se k tomu vrátíme úplně na konci u těch sequelů, ale ty jsi zmínil, že máme Vránu oba hodně rádi. U mě to teda ještě prohloubilo to, že jsem měl tu čest spolupracovat na českém vydání DVDčka, kde jsem překládal poměrně bohatý bonusový materiály, kde byl mimochodem i audiokomentář režiséra a audiokomentář autora té předlohy. A když ty lidi mají mluvit o tom filmu hodinu a půl, tak se dozvíte spoustu zajímavých věcí. Já bych si hrozně přál, kdybych si něco z toho pamatoval, protože to DVDčko bohužel ve sbírce nemám a už je to moře času. Ale pamatuju si, že to tenkrát bylo hrozně, hrozně zajímavý a všem doporučuju mimochodem, když se dostanete takhle k těm starším nosičům, ty audiokomentáře jsou obrovský, ale obrovský zdroj zajímavých informací, který dodnes nenajdete v žádných trivích na IMDb, nikde na Wikipedii, protože často to jsou náhodné vzpomínky, který tomu režisérovi nebo tvůrci zrovna problesknou hlavou, když je v tom nahrávacím studiu. O to je to cennější, málo kdy se na to vzpomíná. My se dneska pokusíme aspoň ty nejzajímavější střípky odevšat dát trošku dohromady a bude to zároveň takový trošku pocitový, protože u tohohle filmu to jinak než přes ty emoce nejde. Tak, podíváme se do roku 94, říkali jsme, že máme 30 let výročí, takže jste si spočítali, kdy začneme. A rok 94 byl pro komiksový a superhrdinský filmy takovej dost vohubu. Bylo to takový minový pole, protože sice jsme měli za sebou dva Batmany od Tima Burtona, který jsou dneska klasika, ale už se tak jako svět musel chystat na to, že Batmana přebere barevný mák Joel Schumacher, Blade byl daleko, X-meni ještě dál a Iron Man a Avengers byli úplně nejdál. Takže v té době spíš jste mohli vidět věci jako Phantom s Billy Zanem, což je něco, co vidět fakt jako úplně nechcete. Hlavně ne ten jeho růžový obleček, který je velmi upnutý v těch nejvíc citlivých místech. No bylo to divný období, bylo, až do toho roku 98, kdy přišel ten Blade. Ale ten Blade zároveň je taková kulminace toho, že tenkrát se fakt zkoušelo všechno možný. A prošly i vyloženě podivnosti. Já nevím, jestli z tohohle období je i tanková holka. Je to, nebo pancéřová. Nebo tak nějak, ale je to podobný. Což teda jako Ice-T tam hraje z mutovaného člověčího klokana. To by vám mělo napovědět, že tenkrát skutečně s čím jste přišli, to se na tom plátně nakonec objevilo. A Vráně to vlastně pomohlo, protože asi by za jiných okolností nevznikla. Nicméně, jak si teď řekneme, mohli jsme dostat úplně, ale úplně jiný film, tak, no, než se nám naštěstí nakonec dostal do drápu. Ne, jako spíš pointa je, že Vrána není klasický, rozhodně to není superhrdinský film a rozhodně to není klasická komiksovka. Ten příběh je do velké míry spíš terapie, nebo autoterapie Jamesa O'Barra, což byl chlapík, který Vránu vymyslel, napsal, nakreslil a vyrovnával se s její pomocí s takovýma nějakýma velmi ošklivýma událostma ve svém životě. Poprvé vyšla v roce 1989 a je vlastně přesně o tom samém, o čem je ten film. O muzikantovi Ericu Dravenovi, který byl zavražděný spolu se svojí přítelkyní a vrací se ze záhrobí, aby se pomstil.
Bylo to velmi temný, velmi takový ošklivý čtení. Ten komiks vypadá nádherně, ale ne v tom klasickém slova smyslu, že byste se chtěli kochat. Spíš to opravdu působí jako taková černobílá zlá deprese ze zlýho světa. Ale ono to dává smysl, protože ten James O'Barr prožil opravdu ošklivý věci. On se s pomocí toho komiksu vyrovnával se smrtí snoubenky. Ta nebyla zavražděná, ale zabil jí opilej řidič a na O'Barrovi to zanechalo samozřejmě ošklivý následky. Takže on byl velmi mladý, dal se tehdy k mariňákům a odjel do Berlína. Tam začal pracovat jako ilustrátor pro armádu a kreslil takový ty vojenské příručky, třeba jakým způsobem máte asi házet granát a jak vypadá kalašnikov a odkud se z něj střílí a takovýhle věci. A na komiksu už tam začal pracovat v roce 81, ale trvalo opravdu 8 let, než se dostal mezi lidi. A těžko říct, to ví asi jenom sám O'Barr, jestli se o něco takového vůbec pokoušel, nebo to opravdu bral jako způsob, jak se vyrovnat s tou osobní tragédií. Je to fascinující zákulisní příběh, když si to uvědomíte, fakt 80. leta, Berlín, ta správná strana, ta americká samozřejmě. A on byl tenkrát naštvaný na celý svět, na toho nahoře, jestli tam někdo nahoře je. Samozřejmě mu to přišlo hrozně nespravedlivý a potřeboval se z toho vypsat, vyčrtat. Doslova mu ty negativní emoce tekly z té hlavy přímo na tu stránku. A inspirací mu bylo samozřejmě nejenom to, co prožil a koho ztratil, ale i články o tom, jak Ameriku zachvátila vlna zločinnosti, hlavně teda město Detroit, kde se nakonec i vrána odehrává. A článek, ve kterém se dočetl, že někdo tam zavraždil dva lidi jenom kvůli tomu, aby ukradl snubák za $20. Takže tady už máme ten motiv té smrti a lásky, se kterým se pracuje v tom komiksu. No a v roce 89 to vyšlo jako komiks, ale u žádného velkého nakladatelství byla to opravdu malinká, nezávisle financovaná minisérie, která se nějakým způsobem dostala do světa, ale velmi rychle si získala spousty fanoušků. Není to úplně marvelský materiál, jak se pochopili, ale velmi rychle si to našlo ty lidi, kteří to chápali, kteří rozuměli té melancholii. Neříkám, že museli nutně něco takového prožít, ale ten O'Barr skutečně do těch panelů vetknul takový emoce, že to s váma zatřese, osloví vás to. Ta vizuální stránka nebyla podobná ničemu, co v té době bylo v tom mainstreamu. Takže velmi snadno skrz nějakou šeptandu se ta vrána dostala do mnoha rukou. Tak, stal se z toho malý kult a byla to vlastně to, co zaujalo ty čtenáře a vlastně i ten Hollywood, byla ta kombinace té melancholické atmosféry, té temné love story a zároveň toho příběhu té brutální a nekompromisní pomsty. Takže začali O'Barrovi klepat na dveře producenti s tím, že by se jim vlastně docela líbilo to natočit, ale jak už to v Hollywoodu bývá, tak se k tomu dostali lidé, kteří měli vlastní nápady a vlastní vize. A v tomhle případě ta vize byla, já bych se nebal použít slovo úchylná vyloženě, protože první věc, kterou nabídli O'Barrovi a lákali ho na to, bylo, že z toho udělají muzikál a že tam bude hrát hlavní roli Michael Jackson. Já bych jako fakt chtěl být na té poradě, kde někdo od vás chce převzít váš do jistý míry osobní příběh, ve kterém se vyrovnáváte se smrtí milostní svý lásky a řeknou vám, že z toho udělají muzikál s Michaelem Jacksonem. A říkáte to bývalýmu vojákovi. Já myslím, že to mohlo být docela vohubu. No, tohle se skutečně občas může stát jenom v těch místnostech, kde se řeší podobné piče a porady. Ty jsou plný piče a pičoviny. Plné empatických lidí. Ale logicky to nedopadlo. O'Barr se ovládnul, nikoho tam na místě nezabil, ale zkrátka vzal si svých 5 švestek a řekl si, že teda počká, protože tohle skutečně nikam nevedlo. Na druhou stranu, jako já celkem rozumím té snaze těch producentů nebo tomu, co vlastně chtěli sami asi natočit, protože Michael Jackson tehdy měl ty velký klipy jako Thriller a podobné věci a vlastně si dovedu představit, že ta myšlenka na papíře nějakým způsobem dává smysl, ale takhle zpětně asi úplně ne, takže buďme rádi, že to nedopadlo. Ale já se rozumím tomu, jak ty producenti došli k takhle divnému nápadu. No, tak jako, ale kdyby to vzniklo jako muzikál s písničkama od Michaela Jacksona, já tam vidím tu monetizaci.
Asi by to vydělalo peníze, byl by úplně jedno, že ta zápletka je temná a brutální, to by se bohužel ty hrany asi obrousily v tomhle případě. Tam by hrála nějaká tvrdší muzika. A je jedno, že to vychází z komiksu, který znají opravdu jenom ti povolaní, protože k té širší veřejnosti by to šlo právě přes toho Michaela. Ale je logický, že v tu chvíli by všechny reflektory byly na něj a celá ta nešťastná láska by byla v úvozovkách obětí nějakého popového hitu. Což asi tak prostě nechceš, když seš ten autor, který je v tom osobně zainteresovaný. Takže tohle nedopadlo, všichni jsme za to rádi. A pak přišel John Shirley, což byl scenárista, který psal taky vlastní komiksy a měl výborný nápad na komiks, který se jmenoval Angry Angel. Oslovil s tím vydavatelství Calibre Press a chtěl ho vydat a tam mu řekli, že je to sice dobrý, ale že to hrozně moc připomíná Vránu. Komiks, o kterém Shirley do té doby vůbec neslyšel, vůbec netušil, že něco takového existuje. Takže se možná trošku naštval, ale Vránu si koupil, přečet si a uznal, že to je teda pravda, že to je velmi podobný příběh. Ale místo toho, aby byl nějak jako zahořklej, že Bůh ví, jak dlouho pracoval na Angry Angela, teďka to vlastně nikdo nechce, protože omylem napsal kopii, tak se rozhodl, že podle komiksu Vrána napíše filmový scénář. Prostě se mu to líbilo a viděl tam ten potenciál, takže teď už to dostal do ruky někomu, kdo asi trošičku tušil, jak s tím pracovat. A Shirley oslovil Jamesa O'Bara a ten souhlasil, že do toho půjde. Přidal se k ním ještě producent Jeff Most a byli vlastně připraveni do toho šlápnout a zkusit to nasměrovat nějakým správným směrem, kde nebude žádný muzikál ani žádný Michael Jackson. Tak, mezi tím O'Bar ještě odmítnul nabídku studia New Line Cinema. New Line Cinema tenkrát, oni měli velmi dobrý čuch, oni stáli třeba za sérii Nočních můr v Elm Street, takže s těma návratama ze záhrobí měli zkušenosti, ale stojí právě i za tím budoucím Bladem. Zkrátka, byli tam producenti, byli tam exekutivci, kteří vyhledávali aktivně tyhle ty látky. Takže není divu, že u O'Bara zaklepali, ale on už pravděpodobně měl tady rozjednaný ty další scénáristy. A radši chtěl pracovat na tom, co už je nějakým způsobem rozjetý, než cokoliv uspěchat. Tak, takže s New Line to nedopadlo. Nakonec se k tomu projektu dostal Edward Pressman, což byl poměrně významný producent. Dělal třeba Oscarový Wall Street, dělal výbornou gangsterku Hoffa s Jackem Nicholsonem. Později dělal třeba Americký psycho, ale i Street Fighter s Van Dammem, což je samozřejmě strašně špatný film, ale je úspěšný. To je, myslím, ve stejném roce jako ta Vrána. Je to 94 obojí, ano. Asi si tam vybral všechnu tu karbu na té Vráně a tady mu to nevyšlo. Když Street Fighter to je projekt, my z něj nikdy asi neuděláme samostatný speciál, ale je to hrozně zajímavý a zábavný projekt ze zákulisí. A vlastně i trošku smutný, protože to stálo kariéru Stevena Ede Souzy, vynikajícího scénáristy, máme ho hrozně rádi, ale jako režisér teda štěstí neměl. No, jako Pressman se k tomu dostal a najel na stejnou vlnu jako O'Bar, jako Shirley a vlastně celý ten tým, což vypadalo, že bude super. Bohužel Shirley velmi rychle dostal padáka, protože se nějak ošklivě nepohodl s jedním z hlavounů ze studia a finálovou verzi scénáře nakonec psal někdo úplně jiný. Byl to David J. Shaw, což byl autor takových splatterpunkových románů a povídek. To znamená věci, které jsou až komicky brutální a temný a divoký. Ale proč ne? Nějak to dopadlo, jednoduše scenárista byl a svoji práci dělal, ale mnohem důležitější bylo, že Edward Pressman měl přesně jasnou vizi, kdo a hlavně jakým způsobem by to měl točit. A to v tomto případě bylo strašně důležitý, protože Edward Pressman chtěl, aby Vrána vypadala jako videoklip, takže se rozhodl, že bude lovit mezi tvůrcema videoklipu. Tak a pak tady máš Juliana Templa, který točil Pozemšťanky jsou lehce k mání, to je, myslím, jeden z prvních filmů s Jimem Carreym, který nikdo neviděl, takže všichni si pamatujeme Jima Carreyho až z Ace Ventury, anebo z Masky, která je mimochodem ze stejného roku. A Maska byla výborná. Maska je přesně ten ukázka toho komiksu, který by prostě nevzniknul o 10 let později. Takže, jak říkám, někdy ty experimenty vedly k Tank Girl, což prostě jako byla naprostá šílenost, a někdy vedly k Masce, kde jste obsadili začínajícího nevyzkoušeného komika a vrazili jste spoustu peněz do na svou dobu přelomových triků, který obstojí i dneska. Takže svým způsobem to byl zajímavý období, plný slepých uliček, než jsme se s tím Bladem, X-Menama a Spider-Manem konečně dostali ke kořenům té aktuální v podstatě komiksové horečky.
ale těch 5 let předtím je jako svým způsobem fascinující. No, Julian Temple nakonec zájem úplně neměl, nebo to s ním prostě nedopadlo, takže se zavolalo Alexi Proyasovi, což byl zkušený klipař, dělal s těma nejlepšíma v oboru, točil klipy pro Stinga, pro Inxis nebo pro Alphaville. A s filmem už nějaký zkušenosti měl, ale malinký. Já se přiznám, že jsem vůbec netušil, že existuje film Spirits of the Air, Gremlins of the Clouds, což má být nějaká levná scifárna, kterou natočil Proyas na konci 80. let. Nejsou to ty gremlini, jsou to ty gremlini v tom původním slova smyslu o 30 nebo možná až no, o 30 let později vzniknul film s Chloe Grace Moretz. S Chloe Grace Moretz, kde to v podstatě je o tom samým. Jsou to jako divné postavičky magické, které se objevují letcům z ničeho nic v přístrojích a dělají jim tam neplechu a z toho vzniklo prostě ještě spousta věcí. Ty gremlini, který si pamatujete, asi ty jako komediálně hororový, tak si z toho berou to, že to jsou takový nenechavý potvory, ale abych zase neodbočil, tenhle film nikdo neviděl, ale mohlo to být zajímavý, protože Proyas už od začátku byl takový hračička, velmi vizuální režisér, což naznačuje i ta videoklipová historie. A my ho máme s Matějem podle mě teda hrozně rádi. Mm-hmm. Nedávno kluci dělali Já robot, on má na kontě celou řadu velmi, velmi výrazných filmů a tou vránou to vlastně pro něj v tom Hollywoodu všechno začalo. Tak no, ale jak jsme říkali, jeden film tam byl, ale hlavně to byl opravdu velký a zavedený klipař, který už nemusel nikomu dokazovat, že zvládne nějakou tu vizuální estetiku, kterou si tvůrci vysnili a která k té vráně bude sedět. Takže nakonec se to vlastně sešlo, byli scenáristi, byl scénář, byl režisér, nakonec bylo i studio, na všechno měli dohlížet Paramounti. A teďka šlo o to najít herce, který by si zahrál Erika Dravena, což nebyla jednoduchá role, měl to být někdo mladý, kdo bude působit zajímavě v akční poloze, ale zároveň rozervaně a svým způsobem křehce a zároveň démonicky. A byla to role, o kterou se docela strhla mela mezi těma tehdy mladýma nastupujícíma hvězdama. Docela se tam zmiňovaly zajímavý jména. Shirley a Most chtěli, aby si tu roli zahrál Christian Slater, což by mi v půlce těch 90. let dávalo smysl a on byl i docela podobný typ, si myslím. Pressman chtěl Rivera Phoenixe, což by byla ještě lepší role, bohužel s ním to nakonec skončilo neúplně šťastně, nenatočil tolik filmů, kolik bychom chtěli, osud měl s ním jiný plány. A pak tam byl Brandon Lee, který ho nechtěl vůbec nikdo a vůbec nikoho snad ani nenapadlo, aby ho oslovoval. Ale naštěstí tam ten Brandon Lee skončil a my si vlastně v celém zbytku, ještě projedeme samozřejmě ten casting do detailu, ale v celém zbytku si budeme opakovat, jaká to byla skvělá volba, protože Brandon Lee do toho filmu přines spoustu velmi specifických prvků, který do značný míry předběhly dobu. A byl do toho hrozně nadšený. Jeho ten komiks oslovil, přišel na casting v make-upu a otevřeně z toho komiksu citoval, takže samozřejmě O'Barovi padnul do noty. A vlastně to bylo překvapivě všechno rychle upečený na to, že přišel od nikud. Nikdo ho tam nezval, ale stačilo pár minut a vlastně už si nikdo nedokázal představit kohokoliv jiného. Ale jako dává se smysl, že s něj byli všichni zpočátku nervózní, když se začalo jeho jméno skloňovat, protože Brandon Lee pochopitelně je to syn Bruce Lee, je to syn legendy. S tím odkazem Bruce Lee by se tady stejně muselo pracovat, jo, protože předtím se nedá utíct. Zároveň Brandon Lee měl do té doby za sebou akorát několik menších akčních filmů, ale myslím si, že ne vůbec špatnej. No ale jak naznačuješ, řekneš si Brandon Lee, syn Bruce Lee a každý si představí, že to bude nějaká mlátička. Takže přesně, já chápu, tak, že nějaký druhý Van Damme. No. Chápu, že i ten O'Barr a ty producenti se báli, aby ten film nebyl zaškatulkovaný ještě než padne první klapka. Tak, ale Brandon Lee přesně tohle to věděl a myslel si, že Vrána by mu mohla pomoct herecky se posunout do nějaký trošku jiný škatulky, aby nebyl jenom ten syn svého otce a rychlej kopálista, který v zúčtování v Malém Tokiu hláškuje s Dolfem Lundgrenem. A zkrátka tu roli chtěl a dělal všechno pro to, aby ji dostal. Takže, jak už jsme říkali, O'Barra si získal prakticky okamžitě tím, že znal ten komiks, že znal i tu postavu a věděl, jakým způsobem ji pojmout tak, aby nevypadal jako Michael Jackson.
A nakonec na to vlastně všichni kejvli a všichni byli spokojení. Brandley věděl, že musí zamakat. On samozřejmě byl ve skvělé fyzické formě, byl mladý, ale musel zhubnout, začal pořádně dřít s Jeffem Imadou, což byla legenda vlastně akčních choreografů a akčních filmů, tak vymýšlel ty akční scény a skoro všechny si chtěl dělat sám. A zkrátka ten film vydřel úplně na maximum, dal mu všechno, co mu jako herec dát mohl. Jeff Imada má mimochodem tam takovou maličkou roličku, hraje jednoho z gangstrů tam. Toho si asi všimnou skutečně jenom experti. Ale jinak je tam celá řada známých tváří, k některým si možná nepřiřadíte hned jméno, ale budete si je odněkud pamatovat. Tak je tam Ernie Hudson, což je spolehlivý veterán, my se vždycky děláme legraci, ten člověk nestárne, zkuste si najít jeho fotky z Krotitelů duchů a jak vypadá dneska a on fakt vypadá třeba o 5-6 let starší. Přitom to je 40 let, v tomhle případě 30, když samozřejmě mluvíme o té bráně. Ale já si myslím, že on tady je výborný v roli takového toho té postavy, která má vlastně suplovat toho diváka, který mu je vysvětlováno, co se děje, on se s tím musí nějakým způsobem srovnat. On tady hraje policajta, který znal Erika Dravena i tu jeho přítelkyni a vyšetřoval ten jejich zločin, ale je to vlastně úplně obyčejný chlap, žádný hrdina, ale je tam velmi civilní a velmi fajn. On je výborný. Částečně i proto, on tam nemá stolik toho prostoru, ale hraje tam perfektní takovou otcovskou postavu té holce malý, která znala, já myslím, že bychom mohli, teď když už představujeme ty postavy, že bychom možná mohli zabloudit do toho děje, aspoň do toho začátku, protože pak to bude dávat trošku větší smysl. Tak, my už jsme řekli, že to je vlastně o tom, že Erika Dravena a jeho přítelkyni Shelly, je to Shelly, že jo? Mhm. Je to Shelly. Tak, že jsou zavražděný, zavraždil je gang, který mu šéfuje totální magor, který se říká Top Dollar, ale protože se ti dva milovali tak moc, tak Vrána vrátí Erika zpátky mezi živý jako takového ducha pomsty, který má vlastně pomstit smrt svojí a svojí přítelkyně, ale není to takový ten typický, řekněme, já nevím, zombie z brokovnicí, je to opravdu taková duše, která nenašla spočinutí a toulá se potom v ošklivém městě, který je plný nepořádku, deště, špíny a totálně zničených lidí. A má Vránu a ta Vrána funguje trošku jako dron, že on skrz ty oči té Vrány vidí vlastně, co se v tom městě děje, najde třeba takhle i ty zločince, protože ta Vrána si sedne někam na Římsu, odposlechne nějaký hovor a on to všechno ví. Jo, je tam ten prvek toho nadpřirozená a zároveň, teď když jsem na to koukal, tak jsem si uvědomil, že to vlastně má takový, je to taková ta pomsta a la Robocop. Jo, že on vlastně jo. Jednoho po druhým z těch členů toho gengu systematicky likviduje. A oni vždycky, když ho vidějí, tak je tam přesně ta scéna, která je i v tom prvním Verhovnově Robocopovi, kdy jeden z těch gangsterů říká... No, přece jsme tě zabili. To není možný, přece jsme tě zabili. A ten Eric Draven je taky podobně nesmrtelný v úvozovkách. Když do něj střelíte, tak se mu to wolverinovsky zahojí v podstatě. Do toho má samozřejmě ten make-up toho šíleného klauna. A akorát v tom fakt nevypadá jako Jared Leto, ale vypadá v tom jako někdo, koho jako nechcete potkat na ulici, víte, se potkáváte s někým, kdo se mu úplně nepatří. Přesně tak, není to šašek. Jo, je to celý takový monochromatický samozřejmě ten make-up, on to chtěl projezt celý natočit černobíle, abych... My se ještě pobavíme o těch barvách, aby udělal poctu tomu komiksu, ale zatrhli mu to. Nicméně my se teď dostaneme k obsazení toho gangu. A ten gang to jsou prostě postavičky, které je radost zabíjet. Oni vlastně ten svůj zločin udělají v tom Detroitu, přezdívá se tomu Ďábelská noc, je to jeden večer před Halloweenem a tak, jak je to pojatý v tom filmu, tak to trošku připomíná očistu. Je to pravda, je to takový večer, kdy vyrážejí lidi ven zapalovat věci, takže hoří celé město. Jo, volna vlastně celý ten film se nejenom díky té postavě toho Erika, ale i díky tomuhle tomu zasazení a těm záporákům hrozně pohybuje na hranici nějakého, já nechci vyloženě říct z hororu, ale takového šílenství, podobně jako třeba první Šílený Max, kde to ještě není ta postapokalyptická sci-fi, ale víte, že to velmi brzo bude, jo? Že tady už ta civilizace a ty pravidla prohrávají s tím šílenstvím a s tou divokostí těch lidí. Prostě Detroit. Proto jsem i zviděl toho Robocopa. On to v podstatě na sebe navazuje.
Ale pojďme si teda představit, pojďme si představit ty rabiáty. Ona ta postava toho Erika Dravena, on není žádný padlý anděl. On jim tam provádí poměrně ošklivé věci a je to skutečně pomsta. To znamená, že si nebere žádný servítky. A abyste tohle divákům prodali, tak ty záporáci musí být fakt jako hrozně svině. Musíte jim to přát. Musíte jim to přát. A v tomhle případě se to splnilo úplně dokonale. Ty jsi zmínil toho Michaela Wincotta. Ten jedinej mi tam přijde, že jako je vidět, proč je to šéf. A připomíná mi trošku, jako kdyby ta postava vypadla z japonské bojovky. Je to pravda, no. on má takový, myslím, že on má nějaký oblek, takový, který mu je trochu velký, má takový dlouhý vlasy, tak vypadá jako kdyby byl z nějakého anime nebo z té bojovky, tak. Ale mě hrozně baví, mě vždycky baví, když hraje záporáky, v 90. letech hrál záporáky, nebo takovýhle jako charakterově trochu zvrácený postavy velmi často, mohli jste uvědět třeba ve čtvrtém Vetřelcovi, jako pavouk, a vždycky hraje podobnou postavu jako tady, že je to viditelně inteligentní člověk, který mu ale někde trošku hráblo. Jo. Ne jako úplně tak, že by, já nevím, běhal tam nahej a krájel lidi mačetou, ale že v té hlavě mu to asi šrotuje trošku jinak, než všem okolo a všichni se ho trošku bojí, včetně těch lidí, kteří pro ně pracují. A navíc tady má vedle sebe ještě čarodejnici, kterou hraje Bai Ling, která poměrně rychle odhalí, v čem spočívá to, že se ten týpek vrátil do roka a do dne a přišel si pro tu svoji spravedlivou pomstu. Pochopí i to pojítko s tou vránou a pokusí se to překazit. To, samozřejmě se to nepovede, to vám asi nemusím říkat. No a pak jsou obklopený samozřejmě těma pěšákama a to jsou tyhle ty povědomí tváře, dámy a pánové. Tak no, máme tam Tonyho Todda, což je dneska v podstatě hororová legenda, protože ten chlapík si zahrál Candymana, zahrál si i v sérii Nezvratný osud, ale vidět z toho může třeba i ve skále, je to prostě 1,90 m, velký charismatický černoch, který má hlas, kterým by se dali krájet chleby a taky je tady velmi typově jiný než ostatní, tak je to takový elegantní, spíš jako cynický profesionál, který tam dodává nějakou jako tu logiku do jednání toho gengu, který je prostě nějakým způsobem drží trošku na uzdě, aby se úplně nezbláznili. Je tam výborný David Patrick Kelly, který se zahrál záporáka ve Warriors, zahrál si hlavně Sullyho v Komandu, který ho Arnie mu slíbil, že ho zabije jako posledního a lhal, řekněme si, že lhal. A spousta dalších takovýchhle lidí. Je tam chlapík, který se jmenuje, musel jsem si to jméno dokonce najít, Lawrence Mason, byl v nějaký sérii Prison Break, ale je to přesně ten typ, který vidíte ten ksicht a víte, že ho od někud znáte. Je tam Michael Massey, což je to samý, strašně moc známých obličejů a castingově perfektně vybraných na to, že jim jenom řeknou, hele, ty budeš magor a budeš házet nože a ty budeš magor a budeš hodně fetovat a ono to stačí. A týpek, který hází nože, mimochodem, mám pocit, že ten přijde na řadu úplně první. Aha, ten skončí hodně nehezky. A to je geniální scéna, kdy se vám vlastně trošku představí i ty schopnosti toho Erika Dravena. A já mám hrozně rád, to je moje taková úchylka, když po postavě někdo hodí meč, nebo nůž, nebo sekeru, a ta druhá postava to chytí a hodí to zpátky a ten druhý to samozřejmě nechytí. To je pro mě zase nějaký, na hrozně krátký ploše ukážete, jak je ten hrdina badass a zároveň samozřejmě jako jsou tam nože, což je super. Navíc tady ta postava... Ono ještě hrozně hecuje, že jo, když po něm háže ty nože. Jako, zkoušej to. A hrozně se mi líbí, že pak ta postava nějak skončí, ale vy to vlastně... Vy vidíte až ten výsledek a ten člověk potom vypadá trošku, já nechci moc spoilerovat, ale vypadá trošku jako jehelníček a je to boží. A v tu chvíli si mimochodem i uvědomíte, že ten Erik Draven není ten váš hrdina z Marvelu, ale že tu svoji pomstu teda vykonává velmi důsledně. Což je vlastně fakt... vidět i v té následující scéně, kdy on přijde do té zastavárny, kde poprvé vezme do ruky tu brokovnici s těma prstenama. A jenom úplně na něm vidíš, jak se podívá do té kamery a s tím ústivem a s tou radostí řekne něco jako je to benzín, co cítím, aby do toho vystřelil. Že opravdu on se přišel mstít a dává do toho úplně všechno, ale proč si to jako neužít trošku, že jo? No, ale zároveň ho potom vycítí ta malá holka a dojde tam k nějakému setkání, takže vy si uvědomíte, že ten zbytek toho Erika, toho lidství, toho hodného kluka, co ho ty gangstři vyhodili z okna a nechali ho na pospas osudu, tak ten tam pořád je, takže to není tak, že by byl smyslu zbavený psychopat, ale prostě jenom kráčí po cestě té vendety.
Tak, ale ty jsi zmínil před chvilkou tu masku jako ukázku takového toho neúplně obvyklého filmu podle komiksu, tak tady je velký oslý můstek, protože v masce byla Cameron Diaz, která mohla být i tady, ale nelíbila se jí role Shelley, respektive nelíbil se jí scénář. Mě to ani moc nepřekvapuje, protože ta Shelley tam je vlastně chvilku, pak jí zabijou a myslím, že se na konci zjeví jako anděl nebo něco takového. Je to opravdu malinkatá role, ale mohli jsme tady mít zkrátka ještě jednu hvězdu. No a Cameron tenkrát začínala, i v té masce to byla její první velká role, takže... Mnohem větší samozřejmě než tady. Nakonec si chytře vybrala podle počtu replik a v masce byla hrozně sexy, tady by to možná až rušilo, kdyby byla takhle sexy. Takže to vlastně všechno dobře dopadlo. Místo, aby byla v temném komiksu, tak byla v tom nejbarevnějším možným a všichni jsme byli spokojení, dostali jsme dva vyloženě skvělý filmy. No a... Pak jsme teda mohli jít na natáčení, měli jsme všechny herce, neměli jsme všechny peníze, které si asi ty tvůrci vysnili. Chtěli 30, dostali 18, takže se dost šetřilo na všem možným, ale Alex Proyas a kameraman Dariusz Wolski tak jsou prostě kouzelníci a vytvořili takový vizuál, který i po těch letech je neuvěřitelně působivý, neokoukaný, je to trošku noárovka, je tam takový velmi tvrdý svícení, ale k tomu tématu a k tomu prostředí to skvěle sedí. Tak, vlastně točilo se přes sépiový filtry a následně se film obarvil na modro, takže Projas zakázal, aby na place, nebo aby před kamerou, aby tam nebyly žádný modrý věci, protože by to vypadalo fakt divně. A my jsme říkali, že původně si teda představoval, že by to bylo celý černobílý. Já jsem rád, že to nevyšlo, protože tady taková ta, já nevím, jak to nazvat, ta lehká barevnost, k tomu sedí mnohem více. Myslím, ta černobílost by byla podle mě trošku moc na sílu. Máme tady samozřejmě barevnější scény, ale to jsou jenom ty flashbacky, kde potom fungují ty barvy velmi kontrastně. A myslím si, že ten vizuál nakonec se v tomhle směru strašně povedl. Co se týče toho rozpočtu, vlastně my tady, když o tom doteďka mluvíme, tak tady žádný zásadní problém nebyl. Až na ten odchod scénáristy vynucený, herce si našli, všichni si sedli, všichni věděli, co dělají, nebyly tam žádný třednice, žádný srážky ek. Peněz bylo míň, ale srdíčko to asi dohánělo. Takže šetřilo se na věcech, jako byly třeba automobilové honičky, které se točily s miniaturama. Ale myslím si, že reálně na tom filmu není vidět, že by byl levnej, nebo že by tam muselo docházet k nějakým kompromisům. A třeba není to vyloženě automobilová honička, ale je to vlastně poprava jednoho z těch záporáků. Je to poprava T-Birda. Tak to je vizuálně do dneška jako naprosto dechberoucí scéna, která je... strašně silná v tom dialogu, kdy on se z toho pokouší vymluvit. Tady jsem právě chtěl zmínit, proto tam hlavně mluvím, že český dubbing je v tomto případě nečekaně dobrý. A T-Birda mluví Michal Suchánek a strašně dobře tu postavu hraje. A je to zakončený tím, jak pošle vlastně Erik to auto do těch sudů s nějakým tím benzínem. Je tam velký výbuch a pak se zjeví ta obří hořící vrána. Myslím si, že to je opravdu ikonická scéna. Mhm. Hlavně v tu chvíli, pokud vám to do té doby ještě nedošlo, tak si uvědomíte, že on není ten typický komiksový hrdina. Že skutečně jde o tu pomstu a že i když v tuhle chvíli on mohl ho pustit v úvozovkách. Mohl ho dát policajtům. Nebo ho dát policajtům, tak jako ne. Prostě tady poteče krev a je to oko za oko doslova. Jo, je pravda, že třeba jenom část scén jsou samozřejmě nějaký bitky, kde se zkrátka střílejí a jde o to, kdo koho zastřelí, ale půlka těch scén, kdy se střetává s těma záporákama, jsou regulární popravy. Oni na něj prostě nemají, nemůžou ho zabít. On si je vychutná, on je vyděsí, on je donutí přemýšlet o tom, co se to sakra před nima děje, proč ten člověk, do kterého teďka budli tři nože, proč to s ním ani nepohnulo. On do toho divně mluví a potom si je vychutná. Takže... Tam je krásná taková Raimiovská scéna, kdy ho střelej do ruky, a on skrz tu ruku, prostě skrz tu díru kouká, jo, a ještě se tomu směje. Sam příště něco umí, že jo, ještě. Přesně. Je to taková pouť, taková cesta. A mimochodem, my mluvíme o té vráně, já už jsem říkal, že ta vrána tam působí jako ten dron, ta prodloužená ruka, ty oči toho hlavního hrdiny, ale Matěj má pro vás moc hezkou trivy.
Já teď nevím, o čem mluvíš, ale mě v hlavě teďka vyskočila Catwoman. Myslíš Catwoman? Ne, myslím, že žádná vrána ve skutečnosti ve filmu není, protože to jasně, jsou všechno jasně, jsou to havrani, protože jsou větší, ale ta Catwoman mi přijde důležitější. Jsou větší, ale hlavně prostě vrána by popadla na place, něco blejskavého odletěla a už by ji nikdy nenašli, takže havrani jsou cool. Havrani já jsou mám dokonce pocit, že ten havran z jedničky byl stejný havran ve všech ostatních dílech. Byl zkušený herecký havran. Ale profík. Důležitá ta Catwoman, já bych od toho tématu nerad utíkal pryč. Vrána je vlastně uvozená takovým tím monologem, když člověk zemře, tak jeho duše jde pryč, ale občas, když se stane něco zlého, tak vrána ji vrátí zpátky. Úplně to samý je v té posraný Catwoman z Hellberry, akorát to dělají kočky. Zkuste si ten film nepustit, ale ten začátek a zjistíte, že oni opravdu to vzali a přepsali to jednak jedný, akorát vyměnili zvířátko. Tak, a stejně to v té vráně působí líp, protože já vím, že předbíhám a přeskakuju. Vrán má geniální soundtrack. Ještě se ano. K tomu dostaneme, až to tady budeme mít napsaný, ale já to klidně zopakuju několikrát. Vrán má geniální soundtrack. A on teda popravdě řečeno, ten Eric Draven je namakeupovaný trošku jako zpěvák skupiny The Cure, takže asi není divu, že tam uslyšíte i motivy od ní. A mimochodem ten make-up. Brandonu Lee se moc nelíbilo, jak vypadá make-up, který na něj ty maskérky dávaly, že je takový příliš čerstvý, takový příliš barevný, výrazný. Takže se nakonec rozhodl, že si bude make-up dělat sám večer před spaním. Aby ráno, když přijde na ten plast, tak aby to už bylo trošku ošoupaný. Protože nezapomeňte, že on vylez doslova z hrobu a teď se teda několik dní potuluje těma ulicema. Je v takovém tom stavu mezi bytím a nebytím a bude v tom stavu, dokud teda nesplní ten svůj úkol, nepromění tu šanci, kterou mu ta vrána dala. Takže úplně nehledí na to, jak vypadá. A chtěl logicky, aby to nějakým způsobem ta použitost toho make-upu ukazovala. Mimochodem, v tom filmu pořád prší. Eric Draven dokonce řekne i tu slavnou větu "It can't rain all the time." Ale tenhle make-up je voděodolný, takže jako se nikdy nesmije. Tak, ale jinak kromě toho make-upu se Lee na place taky docela nadřel. Zhubnul skoro 20 kilo. V podstatě na něm zůstali akorát svaly. A trpěl, protože během natáčení měl narozeniny a dostal drot a zmrzlinu a prej si nedal. Protože držel přísnou dietu a chtěl vypadat dobře. Já si myslím, že jeden Míša by ho nezabil, ale budiš. A připravoval se samozřejmě i nějak emocionálně, takže po nocích navštěvoval hroby slavných, jezdil autem po hřbitovech a poslouchal Doors, aby byl takovej smutně nasranej. No a my, když už jsme teda u tohohle, nemůžeme tančit kolem té události, která se v souvislosti s tím filmem připomíná nejen letos, ale obecně asi nejčastěji. A jde o jednu asi z nejmedializovanějších. Nedávno se něco podobného stalo na place westernu Aleka Baldwina a ten je kvůli tomu popotahovaný dodnes. To šlo o kameramanku, ale v tomhle případě, asi to všichni víte, ale musíme se u toho teď zastavit. 31. března 1993 se natáčela scéna. Eric Draven vejde do té místnosti, kde znásilňují, teda ten gang znásilňuje tu jeho přítelkyni. Takže jedna z těch úvodních scén ve filmu jako takovém. A jeden z nich, fanboy, hraje ho Michael Macy právě, tak na něj vystřelí. V tomhle filmu se střílí hodně, je to akční film, ale v tomhletom konkrétním případě došlo k tragédii. Já to nechci úplně jako rozebírat do detailů, protože vždycky se mezi našimi divákama najdou nějaký mistři zbrojíři a řeknou nám, že jsme to trošku pomotali. A asi můžeme říct, že v té zbrani zůstaly nějaký zbytky, který, když byl vystřelený slepej náboj, tak ty zbytky zafungovaly zkrátka, jako kdyby tam opravdu něco bylo. A slepý náboje se v podstatě jakoby dělí na několik typů a podle toho, jaký chcete ten efekt, jak ho chcete docílit. A vždycky v tom náboji něco chybí. Tomu jednomu typu chybí A, tomu druhému typu chybí B, ale bohužel, když to zkombinujete, respektive když neprohlídnete tu hlaveň, že se z ní už dřív střílelo, tak tohle byl ten typ náboje, kdy hrozí, že se v té hlavně může
objevit nějaký šrapnel, nějaký zbytek toho předchozího náboje. A bohužel, ty jsi zmínil, že byl malý rozpočet, že se šetřilo, a ten zbrojíř, který samozřejmě na každém place nesmí chybět, tak už odešel domů. Oni točili přes čas, ale nemohli si dovolit tam všechny ty profese udržet, protože by to nezaplatili. A nikdo odborný to neskontroloval. Neskontroloval, že v té hlavni něco zůstal je. Ten úlomek, ten šrapnel, ty kulky z toho předchozího použití. A bohužel, když se tam dal ten slepej náboj novej, který, kdyby ta hlavně byla prázdná, tak to neudělá nic, prostě udělá to jenom takový ten efekt, ten záblesk, ale z té hlavně vlastně nic fyzicky nevystřelí. To znamená, vy můžete tu zbraně na někoho namířit relativně bezpečně a nic se nestane. Bude to jenom takový ten efekt. No ale bohužel v tomhle případě se zkombinovaly ty dvě věci. Ten slepý náboj pustil do té hlavně tu energii a ta energie vymrštila ten šrapnel, který se zachoval v podstatě jako kdybyste vystřelili skutečný náboj. Ono se střílelo z velmi krátké vzdálenosti. Bezprostřední vzdálenosti, ano. A bohužel v cestě toho náboje, v cestě toho šrapnelu byl právě Brandon Lee. Brandon Lee dostal zásah do břicha, samozřejmě okamžitě se volala záchranka, ale bylo to natolik velký zranění, že vlastně nedokázal nikdo nic udělat. Herec Michael Messi, který vlastně vystřelil, se z toho zhroutil, rok nepracoval a údajně měl celý život noční můry a původně hlavně vůbec jako neměl střílet, to se rozmyslelo až na tom místě, že se bude točit scéna opravdu s tím výstřelem, takže spousta nešťastných okolností s ještě nešťastnějším výsledkem. No a Messi mu, vlastně oni odvezli okamžitě Brandona do nemocnice a Messi mu řekl, hele, to bude dobrý, to bude v pohodě, měli jsme tady hned záchranku. Všechno dobře dopadne. No, samozřejmě o několik hodin později bylo všechno úplně jinak. Není k tomu co dodat. Samozřejmě, byla to obrovská tragédie, samozřejmě. Je úplně zbytečný to srovnávat s brzkým odchodem Bruce Lee, nebo řešit, co všechno se dalo udělat jinak. Byla to obrovská tragédie. Tragédie, která vystavila stopku okamžitě celému tomu natáčení a v Paramountu dokonce chtěli ten projekt zahrabat pod koberec. Protože přitom nezbývalo moc času nebo moc natáčecích dnů, už to bylo skoro hotový, ale samozřejmě v takovéhle situaci asi moc jako nepřemýšlíte, co s tím, a kdyby se to zrušilo, tak to je naprosto pochopitelný celý projekt, že by putoval do koše. Ale Miramax se najednou objevil na scéně, rozhodl se, že tu vránu koupí a že se ji pokusí nějakým způsobem dokončit. Já si myslím, že všichni už tou dobu věděli, že Brandon Lee tam je opravdu fenomenální v té hlavní roli, takže tady asi nešlo o to, aby někdo se pokusil vytěžit tu tragédii, ale spíš jako, aby se dokončila ta jeho práce, která ho měla zacementovat jako legendu. Já si myslím, že dneska o něm jako o legendě mluvit můžeme. Vlastně všichni z toho štábu si řekli, že když už ten film teda dokončit, tak aby to bylo pro jeho památku. Mm-hmm. A že ten film je tak výrazný a pravděpodobně je to jeho největší role, bohužel poslední, ale zkrátka nejvýraznější. Nejen kvůli tomu, co se tam stalo, nejen kvůli té osudovosti, ale že on prostě skutečně do toho dal maximum. A zkrátka se to dokončilo, Miramax, ať už ta motivace byla jakákoliv, tak do toho investoval dalších 8 milionů dolarů. Pozval nějaký nový scenáristy, protože i když většina filmu byla hotová, tak samozřejmě se muselo nějakým způsobem upravovat to, co nebylo, a třeba i přetáčet to, co bylo. Takže se k tomu dostali Terry Hayes, který dělal Odplatu nebo Dvojku Šíleného Maxe, nebo legendální Waylon Green, který na to napsal Divokou bandu, a ti vlastně upravili ten scénář tak, aby to šlo nějakým způsobem dokončit. Herci se mezi tím dali pauzu a vrátili se potom až na plac dotočit to, co neměli hotový, nebo přetočit ty svoje scény. Nějaký scény se museli upravit úplně, přetočil se začátek, pochopitelně ta scéna v bytě, kde místo Leeho zaskakoval double, a šálo se tady na tehdejší dno digitálních efektů. V nějakých scénách je vlastně digitálně upravený obličej tak, aby to vypadalo, že ten double je Brandon Lee.
A ten double byl mimochodem docela zajímavý kaskadér. Nebo tehdy mladý kaskadér, dnes jedna z nejdůležitějších osob akčního žánru. Byl to mladý kaskadér, byl to mimochodem kamarád Brandona Lee. Hrozně dlouho si rozmýšlel, jestli do toho půjde, a nakonec do toho šel právě proto, aby to neskazil někdo jiný, protože on věděl, jak obrovskou má zodpovědnost. A byl to Chad Stahelsky. Režisér Johna Wicka. A tím chci právě říct, že samozřejmě, že se po premiéře rozeběhly debaty o tom, jestli střelné zbraně na place mají vůbec co dělat a tak dál a tak dál. Ale všichni si uvědomili, že to prostě byla obrovská smůla, byla to nehoda. A jenom chci říct, máme tady Chada Stahelskýho, člověka, který o 20 let později v podstatě jakoby dal vzniknout žánru kung fu a měl tam jako hlavního hrdinu člověka, který kouzlí se zbraněma, takže byl to zkrátka přešlap, který si všichni uvědomili, vytěžili z toho filmu maximum a myslím si, že se jim povedlo stvořit něco, co toho Brandona Lee připomíná. A není to jenom, jak jsme říkali, že je to jeho nejvýraznější role, není to jenom, co se týče toho herectví, ale on tam skutečně přispěl obrovskou spoustou nápadů a co se týče té fyzičky a toho, co předvádí v těch akčních scénách, tam je hrozně vidět, že on chtěl se v tom Hollywoodu prosadit a zároveň tam přinést to know-how. Přesně v duchu jeho otce, protože tohle je mimochodem film, v tom filmu je řada přestřelek a v těch přestřelkách se střílí obouruč. A opravdu to vypadá jako něco z filmu Johna Woo. Je tam jedna veliká, kdy on vlastně vykosí celý ten gang, asi 20 lidí a schovává se tam pod tím stolem a přelejzá tam mezi těma židlema a nahoru a dolů a takový je to opravdu velmi woovský. Tam je právě ta spolupráce s tím Jeffem Imadou, který v té scéně i hraje. Jeff Imada potom v Hollywoodu měl jako má v podstatě velmi prodlouženou kariéru, dělal na Bournovkách a na celý řadě dalších zajímavých filmů. Ale tady se zkrátka v roce 94 objevilo střílení v obouruč v době, kdy samozřejmě John Woo už skrz Van Damme a živej terč taky dělal první krůčky v Hollywoodu. Ale Brandonu Leeovi se to povedlo napodobit v podstatě, nebo přinést do toho Hollywoodu po té alternativní trase takovým způsobem, že se rozhodně neměl za co stydět. A ty akční scény v tomhle filmu, dojde i na nějaký bojový umění, ale nikde to tam není tak, aby to na sebe právě strhlo tu pozornost, jako hele, to je Brandon Lee, tak musí dělat otočky jako na běžícím páse. Ne, prostě jsou tam výborné akční scény a zároveň je tam to herectví. Ten Brandon Lee dokázal do té postavy dostat přesně tu melancholii a osudovost, kterou od toho čekáte. Tu děsivost, ten smutek a zároveň prostě tu lásku, která ho žene dopředu za tou strašlivou pomstou. Jo? Jako myslím si, že se nedovedl nikdo před natáčením představit, že to bude takhle dobře, nebo já nechci říct dobře zahraný. Ta role je vlastně dost jako jednorozměrná svým způsobem, s nějakýma většíma nějakýma jako výstřikama emocí, ale ta character presence, kterou tam má Brandon Lee, nedovedu si představit, že by ji mohl mít někdo jiný z týdle nebo jako jakýkoliv jiný herecký generace. I když do jistý míry tomu samozřejmě přispívá i ten smutný fakt, že ve filmu, který je oslavou lásky a zároveň je tam velkým tématem ta smrt, takže se tam odráží i to, co se stalo na tom place. Mm-hmm. Nechci jako cynicky tvrdit, že to tomu pomohlo, ale nedá se to pochopitelně odmyslet. Tak, ale ten film skutečně září v okamžicích, kdy ten Projas a ten Volsky tam kreslí doslova tou kamerou ty komiksové inspirace a máte tam toho Brandona Lee v tom kostýmu a proti němu toho anime záporáka Michaela Wincotta a v tu chvíli skutečně to přesahuje to, co vidíte napsaný v řádcích toho scénáře a říkáte si, to bude další takový žánrový béčko, takový pokus
o adaptaci nějakého komiksu, ale vlastně na to koukáte a zjistíte, že... Ten film je unikátní. Ten film žánrově předůstá to, co byste, to, na co byste ho mohli pasovat. A je to o to zásadnější, když se na něj podíváte dneska, pokud jste ho ještě neviděli samozřejmě, s tím 30-letým zpožděním a máte v hlavě po těch mnoha letech těch Marvelovek a DCčkových filmů, máte v hlavě nějakou představu, jak by měl filmový komiks vypadat. A Vrána tu představu vezme, zmačká ji, hodí do koše a naservíruje vám úžasný příběh. Příběh právě v tom prvním plánu. Obrovský a melodrama to je. Vy si řeknete, že vlastně, a to je věc, kterou by si měl každý v podstatě uvědomit, že ten filmový komiks a komiks jako takový není žánr. To je prostě jenom ta prázdná stránka, ta forma, kterou vy musíte naplnit tím příběhem a ten příběh může přijít odkudkoliv a může se vydat jakýmkoliv směrem. A ať už je to Vrána, ať už je to ta Maska. Road to Perdition je komiksový film. To jsou ty filmy, které dokazují, jak košatej ten žánr může být a že když se bavíme o tom, že filmový komiks je mrtvej jenom kvůli tomu, že mají premiéru Marvels, tak si vlastně tváří v tvář takovýmhle filmům uvědomíte, jak je to vlastně prázdný a mylný sdělení. No, tak řekl jsi to moc hezky, já vlastně už to zakončím jenom tím, že Vrána v kinech nakonec byl velmi úspěšný film, ačkoliv byl teda dražší, než se původně plánovalo, tak komerčně byl, to byl velký úspěch, asi všichni chtěli vidět ten pomník tomu herci, o kterém se furt mluvilo, že jeho kariéra měla právě tady začít a ona bohužel skončila. Zároveň se o tom samozřejmě mluvilo jako o na svou dobu a i v dnešní době vizuálně velmi dravej a moderní film, který po té audiovizuální stránce šel úplně jiným a divočejším směrem než klasický Hollywood. Už jsme zmiňovali i ten velkolepý soundtrack, který si myslím, že i dneska zní skvěle, tam stačí říct, kdo tam všechno hraje. Ty už jsi zmiňoval The Cure, ale jsou tam Nine Inch Nails, je tam Pantera, Rage Against the Machine, je tam Helmet, myslím, a takový, všechno takový temný, industriální, tvrdý věci. Ale zkrátka Projas byl klipař a věděl, jak s tou muzikou pracovat a ty momenty, kdy tady Eric Draven běhá rozervaný po těch střechách a vlastně se vyrovnává s tím, že se může mstít, jak chce, ale stejně nedosáhne nikdy. Nikdy ta pomsta nebude dost naplňující, tak to je naprosto úžasný díky té muzice. Já ani nechci vlastně dodávat, jak to s Vránama bylo potom. Protože... Já myslím, že bychom to měli říct, protože já si myslím, že paradoxně všechny ty pokračování, kterých je hodně, tak ukazují paradoxně kvality ty jedničky, ačkoliv se tady opisuje, že všechny ty další tři filmy, jeden horší než druhý, a ten seriál, který nakonec údajně není zas tak špatný, tak zkrátka pracovali se stejnýma ingrediencema, samozřejmě kromě Brenda Lee, ale už se z toho nikdy nepovedlo udělat něco tak unikátního. Já jsem viděl všechny ty filmy. Vím, že ve dvojce, kde hraje Vincent Perez, že mě to vůbec nebavilo, jestli to nepamatuju. Že trojka mě zaujala tím, že tam hraje Kirsten Dunst, ale nešlo to do kin. To byl jeden z těch prvních filmů, kdy jsem si všiml, že tam je někdo docela slavný, ale proč je to rovnou na videu. A na čtyřku jsem se svýho času těšil, protože ji točil člověk, co dělal náš velmi oblíbený akční film Six String Samurai a já jsem si říkal, by to mohlo být dobrý a není. Takže tady už jako radši nic neskoušejte a já opravdu nechci být nějaký škarohlíd takhle dopředu, ale když vidím ty upoutávky na novou Vránu, tak mi dělají radost ty vyjádření Alexe Projase, který o tom filmu už po těch prvních trailerech nemluvil vůbec hezky a použil i slovíčka, která třeba IMF neříká. Já je říkám docela často, ale... Nehezká slovíčka. Alex Projas použil velmi nehezká slovíčka a... A přitom já třeba Billu Skarsgårdovi celkem fandím a vůbec mě neuráží, že se to natáčelo u nás. To vůbec, já mám osobně problém spíš s tou stylizací do takových těch, že ta rozervanost těch hrdinů je tady taková jako legrační. Takový no, ty, no ano, protože je vnuce... potetovaný tváře a všichni se tam jako jsou napůl smutný a napůl objednaný k terapeutovi, to prostě není ono.
je to vynucený, je to hrozně na sílu, když to ta první vrána, ty už si to naznačil, ta souhra těch nešťastných v důsledku tragických okolností vlastně z toho filmu dělá to, čím ve výsledku je. Je to prchlivý okamžik, který se někomu podařilo zaznamenat na ten celuloid a který už nejde vrátit, nejde napodobit, nejde zopakovat. A ta pomílená představa, že dalších 30 let strávíme tím, že se o to budeme pokoušet, je to předem způsobem prohraný boj i bez ohledu na to vlastně, kdo by asi točil ty pokračování. Já si dovedu představit, že by nějakým způsobem si třeba Alex Proyas řekl, že by si k té látce chtěl vrátit a dokázal by v ní nějak jako na ní navázat, ne ji remakeovat, ale navazovat. Na to bych byl třeba zvědavý, ale jinak tady prostě ty karty, které můžou mít ty následovníci v ruce, nikdy nebudou tak vysoký, jako má ta původní vrána. Prostě to nejde. Navíc tady už kvůli tomu tématu vy nemáte prostor k tomu vrátit se po 30 letech a nějak podvratně si z toho začít dělat legraci. Tohle je příběh, který je tak osudový a tak emocionální, že ho v podstatě můžete jenom zkusit znova převyprávět. Ale proč byste to zkoušeli, když to někdo na první pokus dokázal tak, že to, jak říkám, nejde zopakovat, nejde trumfnout. Můžeme se na to jenom podívat zpětně a říkat si, podívejte, už v 90. se točily takovýhle věci a ty komiksy měly spoustu nečekaných odstínů. A ta tragičnost toho natáčení do toho zkrátka bude vstupovat a je to něco, co se díky bohu nedá zopakovat. Nebo budeme asi doufat, že se to nezopakuje, že Bill Skarsgård přežil natáčení, já jsem na to samozřejmě rád, jo. Ale už díky tomuhle tomu to nemůže hrát stejnou ligu jako ta původní vrána, kde na to člověk kouká a tak jako je mu trošičku mrazivo z toho, že vidí ten talent toho Brenda Lee, který tady se poprvé jako do té šíře roztáhl a zároveň skončil. Tak, byli jsme dneska takový melancholický, mluvili jsme pomalejc, takže to má vlastně nakonec delší stopáž, než jsem čekal. Ale o některých věcech jsme museli promluvit do hloubky, některé věci museli ven. Já budu rád, když se v komentářích třeba na YouTube taky svěříte, když jste ten film viděli poprvé, jak vás oslovil. Všechny tyhle věci. Ano, je to průhledný vzpomenout si na něj u příležitosti toho výročí, ale já jsem rád. Ale kdy, když ne teď. Já jsem rád, že jsme se k tomu konečně dostali, protože to je jeden z těch filmů, on to není nějaký super velký film, ale je to jeden z těch filmů, který jsme si takzvaně odkládali. Věděli jsme, že o něm dokážeme hezky mluvit a že si to takzvaně jako užijeme v úvozovkách, ale možná právě proto jsme to měli pořád někde bokem a říkali jsme si, jo, časem se k tomu dostaneme příští měsíc, příští rok. Tak teď je to konečně tady a já jsem rád, že to máme v kapse. Tak se vám to snad aspoň trošku líbilo a pusťte si vránu, ať už to bude po několikátý, jako v mém případě, a nebo to bude poprvý. Já vám v podstatě docela závidím, že můžete ten opravdu unikátní film si vychutnat poprvý. Tak jo, tak zase příště naviděnou u nějaký přehlížený nebo naopak oblíbený klasiky. Nechte se překvapit, co pro vás my nebo kolegové přichystáme. Zdar.